večer, já vás vítám u show, která je tady sponzorovaná HBC Hostivař a je to pro všechny milovníky hostivaře. Já tady dneska si přivítám svého prvního hosta a tím hostem je trenér, bývalý hráč A týmu, který je momentálně zraněný a je to Marek Kalaš. Marku. Já jsem si dovolil dát si pivo. Já jsem slyšel, že u B týmu se před zápasem, po zápase, místo energetických a jiných nápojů pije pivo. Tak jak je to? Před zápasem to teďka určitě není, ale po zápase si skočíme na jedno, dvě a rozebereme to, jak jsme hráli. Ale... Já bych se tě teda rád zeptal, tvé působení u B týmu Hostivaře, jak dlouhé? No, teďka jsem vlastně naskočil. B tým Hostivaře má ve středu trénink? Ano, no, přesně tak. A měl teď dva zápasy, sobota, neděle? Ještě má ve středu trénink, teď měl dva zápasy, ale minulý víkend jsem ještě byl na zápase s Kovem. Mm-hmm. Když jsem taky teda trénoval tak na půl ještě, to jsem byl asi na prvním zápase. Tam jsme to trénovali tak na půl s Márou Brožem, který zároveň hrál a zároveň jakoby koučoval a ještě se zvolil. A jestli to dobře chápu, takže tento víkend jsi měl celý na starosti ty. Jo, tenhle ten víkend jsem tam byl jenom sám já. Tak se pochlup. To byla taková zákeřná otázka, nevím, jestli tady vůbec můžu publikovat, ale skóre za víkend jsme měli teda 26-1, ale s tím, že musím říct, já že... Můžu se ještě jednou zeptat, kolik? Bylo 26-1 za víkend, ale s tím, že teda v sobotu jsme jeli proti hodně silnému soupeři. A to byl kdo? Byl to Most, hráli jsme u nich a přijeli tam teda v plný sestavě, bych řekl. A... Já jsem slyšel, že v Mostě... Tam je takový špatný povrch a vám to asi hodně plouzalo. No nám určitě, ale jak říkám, no, tak jako Most přijel plný sestavě. A vy jste nebyli v plné sestavě? Právě to je o toto horší. Vlastně, my jsme se sešli na tři kompletní liney, Bčka. Neměli jsme tam nikoho z Ačka, ale vlastně z Bčka jsme byli úplně kompletní a ten zápas se nám vůbec nepodařil. Jednak je to tím udělaný, že teda ten Most byl prostě hodně silný. Řekl bych, že určitě měl na to aspoň hrát jakoby o ligu výš, bych řekl. Mm-hmm. Že by co s ním měl co dělat i prostě týmy z vyšší soutěže. Já bych to dál neprotahoval, tak bych rád pozval svýho svěřence, který si měl tenhle vlastně víkend na oba dva zápasy a je to kluk, který v podstatě hráč A týmu a teď pomáhal B týmu Richarda. Ahoj Jarku. Já jsem taky... Nechci. Já jsem tady autem. Ty jsi autem, no. Ale já o tobě vím, že jsi z Moravy. Jsem, no. A jak to máš ty alkohol? Tak já alkohol. Já zase, že se k tomu vrátím, tak B tým, to je takový, že ty kluci prostě není to profesionální a rádi prostě se bavěj. A co ty jsi zažil třeba za ten víkend, co se týče třeba alkoholu? Mě nezajímá, co bylo na hřišti. Za ten víkend jsem to zažil určitě hodně, co se týče B týmu. Mm-hmm. Alkohol tam teda tento víkend určitě nebyl. Brali to poctivě kluci. Mm-hmm. Možná to bylo tím, že nehráli doma, protože nemají k dispozici vlastně na domácím hřišti ten stánek. Já jsem slyšel, že vy dva, vzhledem k tomu, že A tým Hostivaře měl takový problém, že jedna registrační průkazka se odvezla do Mostu na zápas, tak jste spěchali hrozným způsobem do Prahy, abyste mu ji přivezli, aby ten hráč mohl hrát. A vy dva jste prý jeli spolu. Kdo navigoval? Navigoval ten? Já to znám tady, že jo, Erik. Pardon, já do toho teda ještě vstoupím malinko. Je pravda, že jste jeli z Mostu a že jste jeli daleko na Brno? Já nejsem řidič, jo, takže nemůžu vědět kam, ale... Ne, tak já jsem navigoval a minuli jsme to jenom o jednu odbočku, což myslím, že je dobrý na to, že se tolik nevyznám. Takže jste si jeli u Modletic. No, to ne,
ještě dál. Tak navigátor ujišťoval, že tam ten sjezd je. Takže ty jsi byl řidič, trenér byl navigátor, jeli jste sem s průkazkou našeho hráče z A týmu a dopadlo to tak, že navigátor říká jeď, co to dá. Ten sjezd tam je, ale sjezd je jiné. Vím, který to je. Ale sjezd nepřicházel. A pak ani nepřišel. A to, kde jste teda schyli? Ještě trošku dík. Ne, tak vlastně my jsme minuli ten sjezd na té Kunratice, když jsme měli zahnout a jsme si říkali... Ale ty mluví navigátory, já bych se zeptal říče teda. Protože navigátor asi se hlal. Takže kudy jste jeli? Já si jdu cestu jako takhle, já jim tě popíšu. Já jsem v té končině byl poprvé, protože to tady moc neznám. Kde pracuješ? Já? Tak zatím nikde, ale jsem jakoby na školení vlastně u městské policie. U městské policie? Takže jsi se přistěhoval z Olomouce do Prahy a teď tady děláš nějaké cvičení městské policie. Ale já jsem o tobě slyšel za kulisí, že jakoby jsi docela agresivní řidič. Co mi tomu říkáš? Já jsem velice slušný řidič. A co ti říkají třeba cyklisti po cestě? Tak cyklisti a já, to je velice choulostivá otázka. Musím říct, že pár jich, to tak říct, na kapotě už bylo. Já se omlouvám, tohle jsem opravdu nečekal. Jak mi to vysvětlíš, pár jich na kapotě bylo? Tak to mám takový dvě příhody. Jedna je z čerpací stanice, když jsem tankoval. To bylo na Moravě ještě? Na Moravě, ano, tam na Prostějově. Já tak jsem stál vlastně na červené čerpací stanici a vedle mě stál cyklista. No. Já jsem tak přemýšlel, protože já jsem blinker pojedu doprava a cyklista ví, mě chtěl přímo rovně. Tak jsem si říkal, že jak padne oranžová, že musím trošku přidat, abych v té zatáčce byl dřív. Aby si ho předehnal. Ano, přesně tak. A bohužel cyklista zareagoval stejně. A když já jsem vlastně odbočoval doprava, tak cyklista už ležel na kapotě. Jak dopadl? Tak dopadl dobře. Já, jelikož jsem spěchal, tak já jsem se nechtěl zdržovat. Tak tomu čistě gestikulaci ukázal, jak se z kapoty. Jel jsem dál. Cyklista to přežil. Myslíš to vážně? To se nám říkáš? Naprosto. A druhá příhoda? Druhá příhoda to se stalo v zimě. Když to znají všichni řidiči určitě, že většinou ty okna v zimě zamrzají. Tak jsem měl taky na spěch a takhle, když jsem spěchal, jak jsem si ty okýnka teda neočkrábal nic. Na předním jsem si vyškrábil takový čtvereček, kterým jsem se díval. A když jsem najížděl na kruhový objezd, tak jsem najednou neviděl cyklistu a najednou se ozvala velká rána. Cyklista byl na kapotě. No, to bylo spíše do boku. Takže bych to svedl, spíše bych to svedl na cyklistu, že on narazil do mě. Narazil do tebe. Zastavil jsi? Jo. Musím říct, že jsem váhal. Najdlouho. Tak jo, se si nechá. Jasný. Podíval jsem se, bavil jsem se tam s ním. Bavil se s ním? Bavili jsme se, on byl takový trochu mimo, byl to starší pán. Takže ti nadával tím pádem? Ne, nenadával, vůbec byl klidný, tak jsme to tam tak řešili, tak chtěl po mně různé informace, jako telefonní číslo, SPZ-ku auta. To jsem mu poskytl samozřejmě. Poskytl. Přemýšlel jsem dlouho, ale poskytl. Sice SPZ-ku jsem opravdu omylem řekl chybnou. Ale telefonní číslo bylo pravé. Telefonní číslo jsem udal pravé. A poté... Kontaktoval tě? Ano, párkrát mě kontaktoval. Co chtěl? Tak sváděl vlastně, chtěl po mně odškodné, že je vlastně jakoby zraněn. V jaké výši? Bylo to odškodné ve výši 50 tisíc. A co si mu na to řekl? To se nemůže snad v televizi ani říkat nebo takhle. Upřímně slušně jsem ho poslal někam, že takhle to nepůjde a od té doby už nezavolal a byl jsem z toho venku. A pak si dostal na nápad, že budeš policii. Ano. Děkuju. Děkuju, byl krásný večer s váma, pánové.